Od roku 2015 sídlí v Lhovci jednota československé obce legionářské Valtice, která poslední červencovou sobotu připomenula výročí 96 let od faktického přičlenění Valticka k Československé republice, a to oslavou, která se konala rovnou na více místech ve Valticích a v Lhovci. My jsme pro vás zaznamenali podvečerní program v Lhovci, kde v rámci projektu Růže pro válečné veterány vystoupili vinařští romantici a František Trávníček uvedl do života knihu o hloveckém rodákovi, brigádním generálovi Josefu Slunském s názvem Se sokolem na klopě. Dnešní akce se koná v rámci projektu Růže pro válečné veterány Československé obce legionářské, protože ve Valticích jsme působili do současné doby a od loňského roku působíme tady v Lhovci, i když teda stále jsme jednota obce legionářské Valtice, ale se sídlem tady v Lhovci a pro místní pořádáme zde právě jeden z koncertů, celkem jich je letos asi 8, v rámci tohoto projektu Růže pro válečné veterány. Výroční akci zorganizovala jednota Československé obce legionářské Valtice a spolek vojenské historie Valtice. Poté, co skončila část programu ve Valticích, hostilo pódium kulturního domu v Lhovci koncert vinařských romantiků. Zdeněk Junák ho prokládal veselými historkami, mimo jiné také o tom, jak se poznali s Františkem Trávníčkem. Ale když neskučel a šel, neměl snad v očích vděk, spíš vztek. Možná měl ve skalách i strach, ale mlčel a tak. Když se k vrcholu hnal a dral, dobil z posledních sil svůj cíl. Pak už nepochybuj, že je tvůj. Publikaci uvedla do života spolu s jejím autorem také starostka Hlohovce Marie Michalicová. Skutečně jsme dlouhá léta zvažovali vydání knihy a není to tak jednoduché, protože skutečně tady ten život těch Chorvatů na pomezí dvou zemí má své i důsledky a jedni z těch důsledků třeba je, že mnoho těch materiálů je vlastně a byla po léta v archivech na rakouské straně. Takže se nespracovávali a protože ta historie byla taková opravdu různá, napínavá, nejednoznačná, těžko se orientovali naši předci v té složité době, tak se některé věci z té historie, myslím 100 let zpátky a méně, se řekla bych i tabuizovaly. Takže nebyly takové tendence příliš potom pátrat, nebyly tendence to vzpomínat ani v kronikách, dokonce v kronikách nám některé úseky toho života v obci chybí. Takže tady ta kniha je opravdu nejenom, že je o jednom člověku, na kterého se zapomnělo, ono to zapomnění vlastně vyplývá z toho, co jsem řekla, že se i chtělo na některé věci zapomenout, tak je takovým skutečně prvním uceleným dílkem, které tu dobu před 100 lety a co se dělo tady u nás připomíná. Publikace Se sokolem na klopě je první knižní vlaštovkou v rámci edice Nezapomenutelní vojáci, která by měla pojednávat o neznámých vojácích z Břeclavska a jejím cílem je připomenout jejich životy a činy. Kniha Se sokolem na klopě seznamuje čtenáře s brigádním generálem Josefem Slunským. Ten jeho život se odvíjel od rodu, ze kterého byl, protože tady v Lhovci obývali od přibližně roku 1570 moravští Chorváté a oni mezi sebou udržovali vzájemné styky. Bydleli Drnholec, Dobré pole, Jevišovka, Nový Přerov a druhá a taková enkláva byla Chorvatská Nová Ves, Poštorna a Hlohovec. No a nám se podařilo najít rodokmen pana brigádního generála Slunského až do roku 1696, takže cirka asi 12 generací jsme zmapovali jeho předků a potom jeho samotného, když jsme se potom podívali tady napravo ke kostelu, tak tam je od roku 1911 kříž Panny Marie Hostinské a ten právě věnoval Lhovcu a hlavně svým rodičům Josef a Jan Slunští. Josef Slunský se vydal od roku 1900 na vojenskou dráhu, vystudoval válečnou akademii v válečnou školu ve Vídni, potom bojoval na ruské frontě v Bukovině a v Haliči, skončil válku na italské frontě a významným způsobem se zapsal do dějin Československé armády tím, že spolu s dalšími důstojníky vytvářel
strukturu horských jednotek. Tyto jednotky měly na klopě, na insignii, měly letícího sokola s lipovými ratolestmi. Proto se ta kniha jmenuje Se sokolem na klopě. No a pan brigádní generál Slunský prakticky od roku 1920 do roku 1930 se podílel na výstavbě těchto jednotek, velel samostatnému pluku, no a bohužel ze zdravotních důvodů v roce 1933 musel odejít do výslužby a o rok později umírá. Podnětem pro napsání knihy byly dva novinové články, které poodhalovaly osobu generála Slunského. V rámci půlročních příprav knihy pátral František Trávníček v archivech, kde také objevil dvě fotografie Josefa Slunského. Musím poděkovat všem, kteří se na tom podíleli, že měli se mnou tu trpělivost, protože kolikrát to bylo vyloženě otravování, aby prohledali rodinné archivy a další materiály. Takže řekněme toho půl roku asi, že trvalo, než se sezbírali ty materiály a dalo se to dohromady do té podoby, jaké to dneska můžete vidět. Těch spolupracovníků byla spousta, nebo řekněme odborní poradci, instituce, které jsme oslovili, jako Vojensko-historický ústav, Vojenský historický archiv. Ta motivace hlavně byla to vytáhnout na světlo člověka, který téhle republice něco zanechal a ta republika na něho zapomněla. My vždycky říkáme, nezapomeneme na vás. Zkuste si tipnout, kolik je legionářů, kteří tady padli, nebo respektive bojovali za Československou republiku, vrátili se a zemřeli naprosto neznámí. Více jak 950 legionářů na Břeclavském okrese. A to jsou ti zapomenutí vojáci, kteří pro tuto republiku udělali tu mravenčí práci. Vojenský historik František Trávníček je plně motivován najít a připomenout osudy těchto vojáků. Jejich životy chce představit nejen širší veřejnosti, ale také rodinám vojáků, které mnohdy nejsou obeznámeny s historickými příběhy svých předků.